nyní si přesuneme k buňkám eukaryotickým. Budou následovat tři videa, v tomto prvním si představíme stavbu živočišné buňky, poté buňky rostlinné a v neposlední řadě buňky hub. Jsou to všechno eukaryotické buňky, ovšem stavba těch tří jednotlivých typů se malinko liší v tom, jaké organely obsahují a co je obklopuje. Proto je to rozděleno do těch tří hlavních úseků, ve kterém si vždy popíšeme stavbu oné buňky a poté budou následovat ta krátká videa o jednotlivých organelách. Proto, kdyby se vám zdálo, že o těch organelách teď říkám nějak málo informací, tak se nebojte, určitě se dočkáte i dílů, ve kterých je budu popisovat opravdu více dopodrobna. Teď už ale k živočišné buňce. Tak, vzpomínáte, co jsme si říkali, že musí každá eukaryotická buňka bezpodmínečně obsahovat? Tak jako každá buňka obsahuje genetickou informaci a u těch eukaryotických už obsahuje pravé jádro. To jádro nám zabírá poměrně velkou část té buňky a obsahuje už ony chromozomy, ve kterých se ukrývá ta DNA. Není to zkrátka jen tak volně v prostoru, jako u té prokaryotické buňky, ale už máme to jádro, které má vlastní membránu a nějakou vlastní strukturu uvnitř sebe. To jádro se jako vždy ocitá v cytoplazmě. Koloidní roztok látek, zkrátka a dobře obsahuje různé chemické látky, ať už pro tu buňku přínosné, nebo nějaké exkrety. A teď důležitý pojem, cytoskelet. Ten tam nebudu nějak zakreslovat, ale v podstatě se jedná o takovou síť proteinových vláken, které nám tu buňku člení a dávají v podstatě takovou kostru v uvozovkách. V jednom z předchozích videí jsem zmiňovala, že ta eukaryotická buňka už je členěna na takzvané kompartmenty, tedy ty jednotlivé místnosti, které nám tu buňku dělí do určitých sektorů. A to právě způsobuje onen cytoskelet. Proto v obrázku sice nebude zakreslen, aby to nebylo moc chaotické, ale určitě si zvládnete představit spousta proteinových vláken, které nám tvoří tu takzvanou buněčnou kostru. A poté nám ty živočišné buňky už obsahují hodně organel. Jednou z nich je například centriola, což je taková speciální tubulová organela, která nám slouží při dělení toho jádra. Vyskytuje se právě i v živočišných buňkách a podílí se na pak takzvané karyogenezi, neboli dělení jádra. Jednou z takových hodně důležitých organel jsou mitochondrie. Takzvané semiautonomní organely, což znamená, že se dokáží sami syntetizovat, sami se rozmnožují a jsou to taková energetická centra buňky. Právě v mitochondriích probíhá buněčné dýchání a vzniká tam energie, již opět hodně důležitá součást té buňky. A pak taková specifická struktura, které říkáme endoplazmatické retikulum. To endoplazmatické retikulum dělíme na dvě části. Jednak se nám vyskytuje takhle u jádra, jedna z nich, které říkáme hrubé endoplazmatické retikulum. To jsou v podstatě systém takových vzájemně propojených cisteren, které mají více různých funkcí. V podstatě se jedná jednak o funkci transportní a poté tam probíhá syntéza. Právě to hrubé endoplazmatické retikulum se vyznačuje tím, že jsou na něm ribozomy. Na těch ribozomech probíhá ona proteosyntéza, o které už jsme mluvili, vznik proteinů, a proto se mu říká hrubé, protože jsou na něm právě ty ribozomy. Tudíž syntéza proteinů a poté máme endoplazmatické retikulum hladké, na kterém už ty ribozomy nemáme, ale probíhá na něm také syntéza například lipidů nebo nějakých polysacharidů. A také samozřejmě transport těch látek. Opravdu se jedná v podstatě o takové podlouhlé cisterny, které se nám dokáží pohybovat po té buňce. Mluvila jsem o ribozomech před chvilinkou. Ty ribozomy máme jednak na tom hrubém endoplazmatickém retikulu a poté je najdeme i volně v cytoplazmě. Proto jich sem ještě pár přikreslím. Na těch také probíhá proteosyntéza. Pořád to jsou ony ribozomy, tudíž některé najdeme
Připomíná na tom hrubém endoplazmatickém retikulu, proto je hrubé a některé jsou jen tak volně v cytoplazmě. Další strukturou, která je taková, v podstatě také se jedná o soustavu cisteren, je takzvaný Golgiho aparát. Ten Golgiho aparát je opět taková soustava cisteren, v podstatě se nám tak částečně přebírá ty látky z toho endoplazmatického retikula a pomáhá k exocytóze, procesu, během kterého se buňka zbavuje látek, které nechce. Ty látky zkrátka a dobře pomocí těch cisteren takhle putují až k okraji té buňky a ta buňka je tímto způsobem vyloučí. Tudíž Golgiho aparát slouží zejména k odstranění látek, takzvaných exkretů, které ta buňka už nechce mít uvnitř sebe, takže Golgiho aparát pěkně vytlačí ven. A poté tu máme ještě pár takových drobnějších organel. Jednou z nich je peroxizom. Peroxizomy mají částečně podobnou funkci jako ten Golgiho aparát. Ty peroxizomy, probíhá v nich oxidace toxických látek, takže opět se díky nim buňka zbavuje nějakých nežádoucích látek. A ty další dvě organely nám slouží buněčnému trávení. Lysozom a cytozom. Další malinkaté organely, ve kterých probíhá trávení pomocí různých enzymů. Tudíž se tam štěpí různé látky, které ta buňka potřebuje ke svému metabolismu. Poslední věc, co nám celou tu buňku obklopuje, jako vždy plazmatická membrána, která nám uzavírá tu cytoplazmu, je polopropustná a poté u těch živočišných buněk najdeme ještě takzvaný glykokalix. Tenká vrstvička, která nám nasedá na tu plazmatickou membránu a plní ochrannou funkci. Nedá se vůbec srovnávat s buněčnou stěnou, která má nějakou svoji pevnost a je širší. Ten glykokalix je mnohem tenčí, většinou vrstvička nějakých polysacharidů nebo lipidů a plní v podstatě takovou chemickou ochranu té buňky. To je vše k živočišné buňce a v dalším videu se podíváme na buňku rostlinnou.